Jdem na to. Tak kam ledem? Kámo, nevím, protože vím, že toto má, to je docela smrt. Haunted Hills, můžem maybe. To mi hodně těch hájů, no, ale můžeme to vyzkoušet. Máte zdravko? Petardy, brosky. A jdu sem, nebo ne tam, ale někde. Jo, nahoru, jdu tam dvě dua, jdu nahoru, se vyfajtí asi, no. Mám, že tady byl nějaký loot, já jsem tady v životě nebyl. Míčka, hodím ti. Jo, Lendě, ještě letí. Tam k tobě letí, k tobě. Otočil to. Má 80 minus tady. Knock. Máš ho pěkně, dobře. Jo. Jsem ho nahitoval, ještě tam je jeden, jo, naproti tady. Dal jsi to míčko? Já mám své. Tak jdem, ono bude zvedat, tady. Hej. Kom jenom AKčko, no. Jde dvoba. Nice. Mám další rift, diga. Myslím, že bude muset výkejovat asi tu první hru. Jo. Myslím si, že je lepší. To bude stačit, no. Drum gun, anebo modrý submachine gun. V zero bylech, nevím, možná ta submachine gun. Já se s tím drum gunem ještě moc nehrál, no. Mám další minis. Ty máš grappler a skara to jmenuji. Mám čak, můžeš staknout míčka. A já mám taky čaga, tak já budu taky čaga. Pěkný loot, kámo, ještě zahrát něco. Kámo, kolik těch shieldů tady je všude? Řík. Parker. Jdeme jede zóna, kde dostáváme tyky. Tamhle týpek, dva, jeden na tý zeplaně, naběhne mu. Jo, vidím ho. Jo, jo, jde, jde. Tři, dva, pojď. Dát. Nice. Druhej musí taky někde. Jde, jde. Jo, vidím. Ve vodě. Nahitoval jsem ho. Crack. Do bílých. Dead. Nice. Too easy. Už nehrou s pocketem, pocket je někde pryč, na výletě. Tady v baráku, baráku. Jo. Dáme jim na close. A bacha. Pojď. Já jdu. Ty vole, jeden má crack, no. Dáš, mají málo, mají. Má bílý. Nice, pěkně. Já jsem tam jumpnul jak Magor. Jsme skoro v zóně. Ha? Acha. Dostal jsem deagle. Jo, jsou tady. 40. Máka druhé hlava tady. 80, 120. Dát, kde dát? Pěkně, ještě nahoře, Ten dostal kde, 80. Jde sám, Tady oba, nice, pěkně. Jeezy. U toho dropu teďka bude cápek. Zase 7. Zase 3. Ten má crack. Zase 3 light. Půjdeme riftem potom. Mám knock, mám knock. Až. Rozstřel ten strom. Nice. Ještě jeden tady. Zase 7. S tím stromem. 20. Zase 7. Zase 8 crack. 20 do bílých. Kde? Mám ho. Hezky. To nevím, jak zahrám teď. Tamhle týpek u toho rebootu. Koukám mu hlava. Jo, je tam. Co pod ten most? Asi musíme, no, dám. Tak jdem. Můžeme když tak potom lítat, kdyby nás šli. On by si grapple, kde se zalíst nějak pod ten most? Nejde vy. No. To musí být tady, no. Půjdou, jo. Tady sto pro před náma budou. Aj. Či, bacha, kroky. Jo, jsem už 60. A tamhle? 20, 50? 80? 37. Nad náma podle mě to, já bych šel zabít, tam je dujíčko a... Podle mě se arestli teďka. Má crack, 27 bílý. 27 bílý, máš ho, nice, jdeme. Jdem. Máš movement? Jo, mám, tak jdem. Je tady. 60, crack. Kámo, mě nejde přehodit zbraní. Naklej. Mám málo. Já se healnu, já se healnu. Jde nahoru. Pojď, Daníčku. Nice, ty kokos, let's go, dobře. Let's go. Mě zůstal grapple v ruce, brácho. Já vím, no. Kámo, nemáš aimbot? Nemám. 13 kilů win, let's go. Měl si je umlátit, asi jo, měl jsem jim přicucnout to voko takhle, přicucnout tu přicucku a vytáhnout mu voko. Tak zkusíme zase. Jo, ještě tak můžeme stočit na tady ty baráky, že jo. Jo, nikdo. A vůbec nikdo, kámo. Krásná lokace. Ještě tak můžeme pak junk ještě. Yes. Všichni by nám mohla padnout zóna, mohli by se schovat tady do hrobu někam, zůstat tady. Jo. Krása. Tady je čestka u hrobu, tak pojď míčko. Nic. Ale mám kombatku modrou, grappler, jasa. Další bunkr, mám 4 bunkry, bro. Já mám 6 bunkrů WTF v jedné lokaci. Míčka, beru. Další minis. Jako loot fajnovej, teď to ještě nepokazí. Chybí mi teda AR-ko, ale tady si myslím, že bude. Tady je tady to AR-ko, jestli chceš. Tej králo, to si možná jako vezmu. Zlatá tapovačka, no tak to by mohlo být dojít. Teda vlastně 70 do hlavy. Je tam kraklej. 30. Tady dole, kraklej, dole. 26. Mám ho. Pěkně. Kam mega aim. A tady, kařek. 30, 40, 20, 150, no. Hezky. Dostal. To je solo, ne? Jdeme na něho, no. Za strom, tady. Jo. Tak, rek.
Má jedno. 50. Pěkně. Letěj, počkáme na ně tady. Můžu nabejtit míňčko. Reklaj, on nemá shieldy, pojď tady. Tak za 30 ubílých, zatím stromem. Mám ho. Nice. Noklej. Nice. A druhý na stromě, to bylo asi zvedat, jako můžem tam jít? Finish. Nice. Krása. Který strom? Skočil, tenhle, záda, na stromě. Skočil na tady ten. Jo, tady, vidíme ho. Zase, rosto. A on tady vtnul. Tam je týpek. Máme tam nejlepší. Máš ho? Nice, dobře. Jo, tady jsem v bunkru. No, krakaj. Má jedno. 30 dobílí, ten v bunkru. A jde. Tak kámo, já jsem mu neviděl, jak zaběhají do toho riftu. To by se mohli, ten modrej. Lítaj, můžem taky rift, ten mám rift, tak riftujem. Pár 25 bílí, mám ho, mám nok. Pěkně, já riftuju, jo, já letím. Letěj na těch stromech, kámo, jak blázník. Mám kill. Mám nok, jsem noknutej, tady jsou u mě, jo. Jsem dead. Nevadí, pěkná hra, top 3, kámo, pěkně. Nejde zase asi nikdo, budu zase junk až. Junk, no, dva. Víte, 4. Jsi mu zandal. Jo. Minigun, kámo, nevím, no. Minigun tady je, jo. No. A možná vemu, jako. Že by si s ním dal nějaký bomby, jo. Čak, jug. Tady, v autě, tamhle, tamhle. 22. 26, 24. 22. Bacha, letí cápek. Jo, to je solo. On chtěl, rek, 60 do bílých, 90 do bílých má. No, má ty teče. Glidery, ne? Tady někde, je to solo, takže se nemůžem bát. No. Až jo, zrašel. Jo. Pol. Ty jsou před náma, jo, bacha. 15 nábojů do AR-ka. Mám 10 na přebití. Tady máš, když tak možná nový. 37, to by no, zóna jde další, no. Jde strašně moc lootu pode mnou, my se to mohli vzít a jít zpátky, ne? Pacha letí na loď, já nevím, já nemám movement. Tam je grappling, tam je všechno. A ta voda mě zabije, nebo ne? Jo, to tě zabije, ale tady bych ty to slideš. To by mě zabije? Já tady to slideš, tam ten grappler, jo. Okej. Dvojkovej, tolikátko má tady ten, 5, míníčka beru, AKčko modrý, mám náboje už nějaký, týpek. Mrtvej, ale bacha, jo, tady, nemá taky cover, tak to musíme fakt dolů. To jumpnem, ne? Jo, pojď. Jo, tam. Pět týmů, dva samý. Max půl. Tady nahoru. Půjdem horem, viď? Taky viděl, než tady spodem. Tak já jsem dostal hrozně. Já jsem riftu. To spil. Hezky. Rift. Cípnu. Aaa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 
Ale byl tam kill aspoň. Měl lama na tom stromě, tam nechal ten mark. Jo, kámo, lol. 30 kill, ještě jeden win. Rýčko. Riftíček. Na pohodku, mám loot. Nice bíkisek. Fialový beretky, kámo, jsou dobrý. To nevím, no, vůbec nevím, nehrál jsem ještě s nima. Jdeme na tu lamu. Yeah. Máme zónu zrovna. Doufám, že z ní padnou ty bunkry, ale to asi nepadnou. Kámo, to se jim blbě spavnula. Když dostane fall damage. Nevím, ne, to asi nedostane, ne. Skáhaj se dostane. To je to stará, že jo. Já vím, ale... Ona padá. Kámo, pomalu, tak co to... Kámo, co to bylo za animaci? Tak to byla nejvíc sus animace, kámo. Tam je týpek. Já bych klidně šel, jako. Nemáme jako, co ztratit. Nemáme co ztratit, no, takže jdem. Kámo, je tady sám. Bude zbírat loot teď. Má krek. Aske. Je tady někde u mě. Kroky. Mám ho. Aske. A nebyl solo. Nebyl, no. Letí, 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 letí tým, letí tým, letí tým. Byl čas. No, nás teďko budou pušovat všichni. Zas to dostal. Pade. 25. Můžeme vzít auto a jít do zóny, no. Že nás nechají. Myslím, že nechají. Jdem? Pacha na to. Jo. No. Jeď, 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 jeď. To nedám. Tak rift, pojď. A jo. Nás budou honit, ale. Já jsem úplně dole, ale teďka. Oni naletějí za mnou. No, ale za mnou jo. Jaj. Mám grappler. Vznikám, abych na můžeš to jim viděl. Dávat? Můžu, no. Díky. Jeden má crack skoro. A jo, ode mě. Ještě jeden, no, já jsem dával jednou. Na 190. 25. Nevidím na něj, jo, jsi šel blbě. A. Má crack jeden. Je klidně střílej, jako. Pěkně, pěkně. Pecka, tady je i loot, kámo, tady looty jsou na střeše. Abych ho na tečku, ty. Pum, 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 125. No, jak mi to rok. No, to jsem i... Už
pušujou, riftuj. Jo, riftuj. Rychle zónu, tady do té budky, tady v zóně, pojď. Já dostávám, já nemůžu. Všichni mě střílali, úplně všichni. Na ten bych tady bude nastražený čum. Chceš, že pojď na mě? Jo. Pim, čau bro. Matrix! Jak ti vychází děla? Jak to, že žiješ? Spiderman. Au. Nešlo nic, kámo. Nevadí. Měj se, kámo. Děkuji za hry. Čauko, taky díky. Dnešek hotovo. Nekešli jsme, ale nevadí, protože mám takovou komunitu, že masakr, děkuju všem za podporu.